Он сейчас его. Do nového roku. Vyhráli jsme 3-1 na sety na Kladně. Zápas hodnotí Honza Pražák. No, já jsem strašně rád za tady tohle vítězství, protože tady se nehraje úplně nejlíp. Tady je relativně nízký strop oproti ostatním halám a oproti naší, takže my na to nejsme zvyklí. Myslím si, že ten začátek toho zápasu jsme byli asi trošku nervózní na servisu, kde jsme úplně netlačili tím servisem a jim se ten servis naopak dařil, takže my jsme to měli o to těžší. Ale pak jsem rád, že jsme se do toho dostali a že jsme splnili to, co jsme si řekli na poradě a vyšlo nám to. Honzo, možná jeden z klíčových momentů, určitě druhého setu, možná i celého zápasu, byl Dan Římal ve druhém setu, kdy se mu povedla série, tuším, že 4, možná 5 bodů na servisu a de facto ten set rozhodnul. Jo, to je pravda, tam ten set byl podle mě klíčový pro celý zápas, protože my jsme vlastně z prvního setu, který byl vyrovnaný, jsme ten druhý set vyhráli snad o 10 bodů, jestli se nemýlím. Takže jo, jsem rád, že se to Danovi povedlo, mám takový pocit, že se mu to dopovede snad v každém zápase dát aspoň v jednom setu takovouhle sérku podání, takže jsem rád, že se mu to povedlo i dneska a bylo to fajn. Honzo, jak to by se dneska hrálo, jak vám to chodilo s Pepou, který byl vyhlášen mimochodem nejlepším hráčem zápasu? Já si myslím, že nám to chodilo dobře, samozřejmě jsou tam některé věci třeba v časování, ale tak to se dá doladit ještě. Teď je důležité, že jsme vyhráli a že nám to vycházelo tak, jak jsme chtěli. Říká Honza Pražák, díky. Díky. Dohrávku 14. kola hodnotí také trenér Ondra Marek. Ondro, tvoje hodnocení. Já jsem strašně rád, že jsme dneska blokovali, protože v té přípravě jsme tomu věnovali docela dost času a myslím, že se to vyplatilo. Samozřejmě na tom budeme pokračovat a doufám, že to bude mít stejný progres. Udrželi jsme servis, což bylo taky dobrý a pracovali jsme ještě na nějaký kombinační hře se středákama a s pipem, což si myslím, že bylo z naší strany taky velice dobré. Ještě to potřebuje trošku zažít a myslím si, že by nám tohle mohlo pomoct. Ondro, dnes Pepa Nahrávač byl vyhlášen jako nejlepší hráč zápasu, tak vypadá to, že vůbec tady během toho jeho působení v Brně roste. Tak já jsem to Pepovi strašně přál, aby byl vyhlášen, dokonce jsem tady typoval na konci, že to bude on, protože on udělal strašně velký kus práce a je pracovitý. Vím, že loni ten vstup do té sezony nebyl pro něj lehký, měl to složitý, byl kritizovaný ode mě, od ostatní, ale oklepal se z toho a tohle jedině, strašně mu to přeju, tu cenu. Ondro, jaký teď program nás čeká? Je pondělí, máme před sebou ještě dva zápasy v tomto týdnu. Tak my teďka přejíždíme do Světla nad Sázavou, kde se ubytujeme. Ráno máme posilovnu, sedneme si, vyhodnotíme si tenhle zápas. Odpoledne máme krátký trénink v hale a ve středu máme ranní trénink v hale a druhou poradu na Liberec. A potom nás čeká utkání z Liberce. A přidám ještě sobotní zápas na půdě mistrovských Českých Budějovic. Takže hodně náročný týden. Tak náročný to bude, ale prostě tak je to postavený a uvidíme, jak se nám to povede. Budeme se snažit do těch zápasů jít, takže, nebo určitě vstupujeme do všech zápasů, že chceme vyhrát. Ale uvidíme, jak budou hrát soupeři a jak to bude vypadat z obou stran. Hodně štěstí a díky za rozhovor. Taky díky.